Jdem. Jsem na Barrandov, a vždycky jedna, nov, krásně štěpiku. Pojď. A ruce pořádně, ruce. No, to je ono, Davčo. Hezky, Alžbětka. To je ono. Na velký Alžbětka, na velký Terka, Kačka, Mára, na velký, ale kolínka nahoru, Máro. Taky můžeš, Sárinko. Fanouk zůstane na malejch ještě chviličku. Jasně. Kubík na malejch ještě, pojď. Tomík ještě taky jednou na malejch, pojď, Sáry, Sovčo. Srovnej to Tomíku, prosím. Sovča ještě taky na malých jednou. Stejný mezery, prosím, Tomíku. Ještě na malých, pojď, Štěpiku. Mára zpátky na malý. A jedeme čelem na motol.